jsou příkladem lidské vynalézavosti a tvořivosti. Kde kdo chtěl na Manhattan, srdce New York City, jenže tam byla jen omezená stavební plocha. Ale reprezentují také úspěch? Walter Chrysler byl v podstatě Superman automobilového světa a snažil se postavit co nejvyšší budovu. Bohatství a moc. Chtěli ukázat, že nejenom dokážou postavit vysokou budovu, ale hned dvě, a to vedle sebe. Prozkoumejte velkolepé světové památky v dokumentárním seriálu Světové megastavby. V sobotu večer na CS History.